Sledujeme společně dění prvního závodního dne v pražské Chuchelské aréně v rámci meetingu CSIO a naplno doskočila do první soutěží Sofie Najmanová. Nejprve tady ta první soutěž, ta byla pro mladé koně. Jak vám to vyšlo? Dobrý den, tak já jsem v první soutěži startovala s mým 7letým nativem, který se na takovéto úrovni účastní závodu poprvé a dokončila jsem za jednu chybu, takže z toho výsledku jsem moc nadšená. To byla úvodní soutěž, následovala Gold Tour, tam byli Baron Z, úplně se mu to nelíbilo v kolbiči, co se stalo? Billy bohužel už je starší kuň, takže díky tomu startuje čím dál tím méně na závodech a snažíme se ho vždy připravit na ty nejdůležitější a proto byl z tohoto parku trochu překvapený, plac byl velmi, velmi velký, barevný a proto asi nebyl úplně nadšený z jednoho skoku a bohužel se nám ho nepovedlo dvakrát překonat. To byla Gold Tour, jak hodně nabitý program máte v rámci všech 4 závodních dní tady v pražské Chuchelské aréně? Tak já budu pokračovat, startovat v túře pro 7leté koně s mým mladým koněm a následně budu startovat v túře Gold Tour s oběma mými staršími koňmi. Vy jste jeskyně, která přes svůj mladý věk má zkušenosti na mezinárodním poli, tak říkají na rozdávání, včetně mistrovství Evropy. Meeting CSIO v Praze, přece jenom je asi trošku jiný, i svou chemií. Tak je to úplně jiný, já jsem z toho nadšená, i když jsem minulý týden startovala v CSIO pro mladé se ve Zduchovicích, tak tohle je úplně něco jiného, protože jsou tu mnohem zkušenější a lepší mezinárodní jezdci, takže já jsem moc ráda, že tady můžu být a účastnit se těchto závodů a být tady toho součástí. Chuchelská arena patří mezi meetingy nebo areny, kam jezdíte celkem často na sezóny. Nicméně, ta letošní Chuchelská arena právě pro CSIO vypadá trošičku jinak. Jsou tady 2 nové tribuny, je tady spousta věcí okolo. Ta arena se jakoby uzavřela. Je to pro vás a pro vaše koně lepší? Tak já si myslím, že to tady vypadá opravdu perfektně, protože my jsme tady byli na mistrovství pro děti a juniory a právě jsme si společně všichni říkali, že by tu arenu chtěl trošku uzavřít, aby to tady mělo takový svůj jako nádech toho místa a myslím, že se jim to opravdu povedlo, vypadá to tady skvěle, takže jsem opravdu pyšná na to, jak Česká republika se dokáže předvíct. Stavitelem parkouru tady v Chuchli Uliano Vecány, to je asi velká zkušenost pro vás, pro všechny jezdce. Tak pro mě je to velká zkušenost, já už jsem se s Ulianem párkrát setkala a musím uznat, že jeho parkoury se mi jezdí velmi dobře. Poslední dobou se i v Česku objevuje mnoho mezinárodních stavitelů, což si myslím, že je moc dobře pro jezdce, kteří nemají možnost se účastnit velkých mezinárodních závodů. Takže si myslím, že to je pro nás všechny dobře a staví tady opravdu, opravdu skvěle. Dá se očekávat, že velmi zásadním faktorem v rámci všech 4 závodních dní bude i počasí. Dnes je první závodní den, obloha bez mráčku, to se mi se dá očekávat zítra, víkend možná s nějakou bouřkou, možná nějakou kapkou, nicméně hodně teplé počasí, přes 30 stupňů Celsia. Co na to koně, co na to jezdci? Tak já jsem koukala na předpověď a viděla jsem teploty okolo 34 a 5 stupňů, což mě celkem překvapilo, protože to je opravdu hodně vysoký. A musím uznat, že jsem se toho bála, protože mistrovství pro děti tady bylo opravdu hrozný, bylo teplo neskutečný, takže jsem ráda, že to sestry koně zvládly. A právě jsem se toho bála, protože já už mám starší koně, který na to hodně reagují. A bála jsem se, že původně dostaneme stáje, které jsou umístěné mezi tou vedle té hlavní haly, které jsou velmi teplý, ale nakonec byly vystavěny velké haly právě uprostřed té dostihové dráhy, které jsou výborně připravené, jsou vzdušné, vysoké, proto si myslím, že tyto teploty by neměly být úplně takový problém pro nás. Uvidíme, každopádně díky za rozhovor, ať se daří. Já děkuju.